Hezký den, vážení přátelé. Stáhněte si audio MP3 o tom, jak si vy můžete vybudovat příjem z e-commerce podnikání, zatímco si držíte bezpečí svého zaměstnání. Kde budete za 5 let, když nic nezměníte a budete pokračovat v tom, co v tuto chvíli děláte? Drtivá většina lidí nemá velkou představu o tom, jak bude jejich život vypadat za 5 let. Buď předpokládají, že to bude tak nějak stejně, jak to mají v současné chvíli, nebo jen o něco málo lépe. Pravdou však je, že tomu tak nemusí být. Jestliže jste otevření novým myšlenkám a netradičním přístupům, můžete doslova obrátit kormidlo svého života ke skvělé budoucnosti, a to právě dnes. Nemusíte být žádným supermanem nebo superženou, abyste mohli uspět v oboru interaktivní komerce. Zejména začnete-li dělat jednoduché věci a budete tyto jednoduché věci dělat každý den a konzistentně. Už i Viktor Hugo řekl, že nic nezastaví myšlenku, pro níž nastal čas. Silná myšlenka a jednoduchá marketingová strategie může kompletně a pozitivně změnit směr vašeho života. A o této jednoduché strategii máte nyní možnost získat více informací prostřednictvím MP3 souboru, který je zdarma ke stažení. Co se stažením audio MP3 nahrávky naučíte? Například to, jak mít velké podnikání bez zaměstnanců, skladu a kanceláři. Jak můžete i vy začít podnikat z domova a využít zkušenosti druhých. Jak je proto využít nekonvenční taktiky a strategie, abyste uspívali. Jak skrze týmovou spolupráci vybudovat finanční nezávislost. Jak mít podíl na obratu ze svých vlastních běžných nákupů? Jak mít rodinné podnikání, které mohou zdědit vaše děti? Jak vás vaše děti nikdy nemusí vidět chodit do práce? Jak mít zároveň čas i peníze a mít skvělý životní styl? Jak získat mentora, který vám pomůže s úspěchem? Jak žít jednoduše naplno a rozvíjet své talenty? Jestliže vás obsah této MP3 nahrávky zajímá, klikněte níže na odkaz pod tímto videem a klikněte na stránku, kde najdete MP3 soubor ke stažení. Vyplňte formulář a stáhněte si svůj MP3 záznam. Pošleme vám jej na váš e-mail. Těšíme se, přejeme vám hezký den a uvidíme se na druhé straně. Mějte se fajn.